Ahoj děti, podíváme se na stranu 58. Je opět nadepsaná rovnice a na úvodním žlutém rámečku vidím zase nějaký nový typ rovnic. Tady je dělení. Pojďme se podívat na animaci, která nám tento typ rovnic představí. Tak co vidím? Krabičku s bombóny. Počet bombónů v krabici rovná se x, takže já nevím, kolik je v ní bombónů. Vidím, že je ale rozdělená na tři části a v té jedné části, v té jedné třetině, jsou čtyři bombóny. No a já bych chtěl vědět, kolik je v celé. Takže 4 x 3 rovná se 12. Celá bomboniera obsahuje 12 bombónů. Znali jsme jednu část, takže tu jsme vynásobili třemi, protože to bylo rozdělené na tři části. No a víme už, kolik je bombónů v celé bomboněře. Takže ještě jeden příklad. Tak zase x, počet bombónů v celé krabici, a tentokrát je krabice rozdělená na čtyři části. Vidím, že v jedné části je pět bombónů, takže x děleno čtyřmi rovná se pět, a x počet bombónů v celé krabici, pět krát čtyři rovná se. 20. A teď se přesvědčíme, jestli opravdu 5, je 10, 15, 20. Opravdu v celé bomboněře nám poskakuje 20 bombonů. Takže jsme si ukázali k, té nové, k tomu novému typu rovnic dva příklady. No a podíváme se na první cvičení. Přečteme si zadání. Podle nákresu sestavte rovnice a vypočítejte. Takže vidím, chci vypočítat, kolik je bombónů v celé bomboněře. Vidím, že celá bomboněra, počet bombónů x, je rozdělená na čtyři části, děleno čtyřmi, no a tady v té jedné části je šest bombónů. Takže x rovná se 6 x 4, x rovná se 24. Tak tady Počítejte se mnou a říkejte x. Je, celá bomboněra je rozdělená na pět částí a v té jedné části jsou čtyři bombony. Takže kolik je v celé bomboněře? Čtyři krát 5. rovná se dvacet. V tele, celé bomboněře je 20 bombónů. No a tady, tak teďka chvíli počkám. Mhm. Uh -huh x děleno dvěma rovná se 6, x rovná se 6 krát 2 a to se rovná 12. Tak, podíváme se na řešení 24, 20, 12. výborně máme to. V pořádku, jenom mě tady na těch zápisech trošku mrzí, že nemáme ta rovná se u těch rovnic pod sebou. No prostě se to tady takhle nevešlo. Kdybych chtěl to napsat pořádně, tak bych třeba u té první rovnice to napsal takhle. Rovná se 6, teďka bych rovná se držel pod sebou, x rovná se 6x4 a pořád rovná se pod sebou, rovná se 24. Takhle by se mi ta úprava líbila víc.